teď já peněži nepůjčuju. Dobře, Saničko, máš ti radši než Facebook. To, No, můžeš se podívat? Jo. Jo. Máš ti radši než já se podívám, jo. Ale bys má žádný stylus, že jo, kamarádi. Drž, pokračuj, vízě. Hoď je štěstí, zdraví a se ti daří. A Lírok, že já jsem ti poslal fotku v minulém roku, tam je Miniko. To sama fotka. Stačí. Ještě jak stačí, ale ještě máš manželku. Mě zapomněl, hej. Mě zapomněl. Tak já věc to můžu. Mě zapomněl. Ale ty to natáčí, ty co říkám. Kde to dej, tady ten můj? Už tam stopilo. Jo. Asi podívej. Solidárku! Dále, kde jsi?